reprezentanti jezdeckého klubu Libertas Urs Nyadlabem. Na osmém místě se umístila jeskyně Šárka Kučíková a Rafael Enžur. Tato dvojice reprezentovala jezdeckou společnost Vrchovany Obrok. Takže já gratuluji všem vítězům parkouru ZZ a prosím Štěpánku Handíkovou, aby nám z těchto 8 dvojic uvedla do čestného kola. Viděli jsme čestné kolo vítězů parkouru ZZ a ještě nám čeká vyhlášení vítězů v rámci Haflinger Obrok Cupu. Tuto soutěž vypsala, nebo tento Obrok Cup vypsala a vyhlásila zemědělská farma Eldiny Sixtových, která je hlavním sponzorem této soutěže. A